Krásný dobrý den, dámy a pánové. Právě se nacházím pouhých 10 km od okraje Prahy a 10 km od chráněné krajinné oblasti Křivoklátska. Vítám vás v obci Hostoun. Hostoun nabízí základní občanskou vybavenost. Najdete tady mateřskou školu Montessori Slavíček, základní školu, kulturní dům a knihovnu, praktického lékaře, poštu, dva obchody, hřiště a sokolovnu a restaurace. A právě tady, na konci slepé ulice v Cihelně, mám pro vás právě dokončenou moderní novostavbu bungalovu o dispozici 5KK. Pojďme se na ní spolu podívat. Tento moderní bungalov ve svých 140 metrech čtverečních obytné plochy nabízí 3 samostatné ložnice, dvě koupelny, pracovnu, prostorný prosvětlený obývací pokoj s krbem, moderní vybavenou kuchyň a jídelnu. Celková velikost pozemku je 1111 metrů čtverečních. Zastavená plocha z toho je 161 metrů. A pro zahradu tak zbývá 950 metrů čtverečních. V současné době se dokončuje oplocení a terénní úpravy. Nový majitel tak bude mít možnost si zahradu udělat přesně podle svých představ. Tady se velice brzo budete cítit jako doma. Zavolejte mi a přijďte na prohlídku. Budu se těšit. Naschledanou.